V úterý hostilo město Chomutov vzácnou návštěvu. Barbara Klepš, primátorka Annabergu Buchholze, přijela navázat spolupráci s novým vedením města. Samozřejmě, že jsme pátrali po tom, co německá strana očekává. Dopátrali jsme se k tomu, že hlavním smyslem té návštěvy je udělat první kontakty. Primátorka s doprovodem si prohlédli centrum města a seznámili se s jeho historií. Kromě radnice zavítali také do oblastního muzea a kostela svaté Kateřiny. Zařadili jsme tam prohlídku radnice, prohlídku z teherské sbírky, respektive výstavy, která z této sbírky vznikla, tak aby paní primátorka měla trošičku povědomí o té historii našeho města. Posláním tohoto setkání bylo především prohloubení vzájemných vztahů mezi oběma partnerskými městy a naplánování dalších společných aktivit. Na 7. dubna se připravuje ne návštěva teda primátorů, ale z Annabergu přijede skupina pravděpodobně 2-3 pracovníků, kteří se chtějí pobavit o nějakých sportovních kontaktech. Ja, also es gibt ja zwischen Annaberg, Buchholz und Chomutov. Aktivity se nedějí jenom na tom poli sportu a kultury, ale také obzvlášť v rámci partnerství a spolupráce škol. V letošním roce budou otevřeny expozice v muzeu a v chomutovském zooparku, kterých se samozřejmě velmi rádi zúčastníme. Na pomoci většímu provázání vztahů by měly i pravidelné schůzky nejen členů nejvyššího vedení měst, ale také pracovníků nejrůznějších odborů i snaha měst informovat své občany o životě za hranicemi.